A vzum. No a co s čímhle? Co mám asi dělat s tímhle? Vzum. Sakra. Ale nebylo to daleko. Vzum, ano. To jsem přesně věděl. To je moc vysoko. Vzum. No, už je to nepoužitelný skoro. Zoom. Ano, teď už je to úplně nepoužitelný. Zoom. Jak poslední level této části. Zoom. Tak. To vypadá nadějně. Zoom. Takže teď se to zase všechno zmrví. Dobrý! Tak dáme se ještě jeden level. A bonus pro vás, tamhle je zlatý vajíčko, já ho tam vidím. Jdu se střelit. Tam ale nedolítne. To bude docela problém. Vzuma, jasně, vzuma. Teď mi to úplně jedno, protože já chci vzuma. Úplně mi jedno, kam to střílím, já chci to zlatý vajíčko. A na to se hodí jedině vzum. Pozor, raz, dva, tři. Zoom, ano. A ta je jedno. Nechám to na pokoji. No to spíš zooma. Moment. Musím vymyslet nějakou speciální taktiku. To bude dost těžký. Puch. Výborně, teď se to celý sesune a TNT zůstává neporušený. Tak a teď zruším to TNT tam. Zoom. No jo, ale toto TNT pořád zůstává neporušený a mám jenom jednoho ptáka na to. Moment. Musím se nad tím zamyslet, jak by se tohle dalo vyřešit. Nevím, jak by se tady to dalo vyřešit, jedině že by tohle se zasunulo dolů. Ani žádný jiný řešení nenapadá. Tak zkusíme toto řešení. Jenomže nám to potřebuje dva ptáky. Když se vás zbytečně vyplýtvám a to je pak špatný. Dobrý. Protože se to sesunulo. No a stejně mi to moc nepomohlo. Ještě jedno se tam sesune. A stejně nic. Zabuhrat tam, kde jsme byli. Puch. Absolutně přesně tam, kde jsme byli. Ani to neodpalí to TNT, no tak to je v koncích. To je absolutně v koncích. A teď už absolutně. Jen tak z legrace si to tady vystřelím na to pitomý prase, abych cíplo. A zase tradičně jedno prase zbyde. Takže toto... Budu zdemolovat na kusy. No, teď si to bym se mohl převrátit a odpalit to TNT. Tak bez TNT. No a teď už je to blbost, protože ty se to zarvalo. Takže už to nejde prakticky odpálit. Tak, to se musí sesunout. Druhý typ je pupták. Nám to tady nalomí. A teď vzum a pošlu dolů. Zoom. Ano, to se mi povedlo. Takže znova. Ano. To je moc vysoko. Bude odpálení TNT. Nebude odpálení TNT, ale vypadá to dobře. Hajá. Pozor druhý a hajá. Zmat pošlu dolů. Zom! A zase tady to totálně v háji. Zase zbyde jeden jeden prase, ano. Proč furt říkám pták? Ptáci místo prasata.
Tak. Może to są pitomi prasata. No to vypadá nejlíp ze všech mých dosavadních pokusů. Ale ty ptáci prostě to TNT neodpálí. Ať se snažíme chci prostě neodpálí. Dobrý. Tak a teď stačí jedna nádherná střel přímo do toho TNT a je to tam. Je to tam. A ještě jeden level. No to, proč zrovna tyhle? Nemohli mi dát něco použitelnějšího, nějaký použitelnější materiál. Až tohle. Krok číslo jedna, trefit vajíčko přesně do té díry, aby to propadlo k tomu TNT. Zároveň také nejspíš nejtěžší krok tohohle levelu. Ne, nic prostě to TNT neodpálí. No to, že se to začne sekat, to opravdu jako... Tak jde fakt těžce. Dobrý. Dobrý, dobrý. Pane bože, tamhle ještě jedno. Úplně to samý. No jasně, klidně to tam zarujete. Puch. Vůbec mi nevadí, že to tam je teď konzervovaný a ne, že to tam nemůžu hodit. Jasně, že mi to nevadí. Proč mi to mělo vadit? Dobrý, vůbec mi to nevadí, takže ještě jeden level. No, tank. A pozor, tady je kanón. Musíme zničit ten obrněný tank. A ten obrněný tank zničíme vzumem. Spadl tam kanón. Honem vzuma. Dobrý. Už je to hotový. Tak ještě další level teda. Miluji, když se level dělají rychle. Tohle to už ale tak nevypadá. Takže moment, vezmeme to postupně. Dobrý. Třeba takhle. Ne, těsně vedle. A nebo víte, co to bude až příště. Takže začnu čau.